Takže, čau les lidi, doufám, že jste si nemysleli, že jsem skončil, protože pokud ano, tak se kurevsky mýlíte. Měl jsem teď trošku těžkou chvíli, nemohl jsem točit videa, nemohl jsem dělat nic, ale teď už je to pryč a já se vracím zpátky na scénu. Budou nějaké nové série, nebude to už jenom o Shakeovi, ale bude to víc a víc. Budeme hrát Mafii, hru od Fifka, kterou už konečně poslal, a další hry. Už tuto neděli ve 14.00 čekejte nové video. A já doufám, že ho vyhypujete tak, jako ze starých časů. Protože já jsem Hard a vy jste moje Hard fans.